Nebo? Jo? Klapka. Asi to uveď, Tome, vy. No, byli jsme spolu na konferenci 29. září až 30, až 1. vlastně října v Bristolu, Planet Local. Super pro mě, možná nejlepší konference, na který já jsem v životě byl, věnovaná tématu lokalizace, globalizace, znovu napojení se jeden na druhýho, na přírodu, napravení tady toho nezmaru, v kterým žijem. A protože jsme tady z Československa společně, tak jsem si říkal, že by to stálo za to za tepla hned jako probrat. Protože jsme každý byli na jiný konferenci vlastně, že jo. Ty vlastně, že jo, se dostal behind the scenes hodně. S Alanem vy jste byli vlastně jako od nevidím do nevidím. Já jsem tady s dětma, takže jsem spoustu věcí vlastně ani nezažil. Tak to pojďme si nějak říct, co kdo zachyt, co se tu vlastně dělo. A co s tím dál? Já bych asi jenom uvedla za sebe, že tady byli speakři, který před ještě jako třeba 5 lety jsem vůbec třeba neznala, nebyli to moje rockstars a teď se vlastně jako strašně to, co tomu světu přinášejí, nořej. A takže asi by bylo dobrý pro posluchači diváky shrnout, že tady byli lidi jako Charles Eisenstein, krátce tady mluvila Vandana Shiva, Laila June, úžasná původní obyvatelka, která přináší zase ten pohled těch původních obyvatel, který vlastně, co jsem milovala tady na té konferenci, bylo, že je hodně zvědomovaný ta kolonizace, kterou vlastně furt jako žijem a kterou my vlastně v naší části světa vůbec nevidíme. U nás jsou vůbec není téma, viď? No vůbec to není téma, no. A byly tady Helena Norberhoč, fantastický speakři. Takže určitě asi Tomáš, Michal i já sdílíme nějaký seznamy, že jo? Ať si můžete ty speakry dohledat. Ono stačí se podívat na stránky té konference a tam vlastně, já jsem na to dneska čuměl, jako co to vlastně je za lidi. Taková ta hezká paní, co uváděla vlastně ten první den, tak jsem zjistil, že to je nějaká herečka, peruánsko-australská herečka, 1,5 milionu followers na tom, na Instagramu. Jeremy Lenta jsem vůbec jako netušil, že je nějaký takovýhle jako borec. A říkal jsem vám vlastně, jak jsem tam byl s holkama, když vylez Charles Eisenstein, jak mluvila o těch vlastně jako hrdinech. Tak oni mají svý hrdiny, já říkám, hele, tohle je můj vlastně, jako oni mají víkend a tohle je můj víkend. A oni, Takže hezký vlastně zažít tyhle ty lidi, ke kterým člověk vzlíží, že jo, s nějakou jako nadějí. No, já jsem si popsal, tyjo, tady jako půl sešitu teda. Takže budu ještě jako dlouze zpracovávat. No a Michal ten to hodně jako žije, že jo, on byl vlastně organizátorem. Svojím způsobem. Infiltrovaný. Behind the scene, takže... No, u tebe je hezký, že se dáš do řeči vlastně s každým, takže kdykoliv jsem tě viděl, tak ty jsi byl obklopený tam lidma. Furt jsi s někým povídal. Takže pro mě, teda zdravím všetky, kteří to budou pozerať. Pro mě bylo asi najviac na té konferenci to, že jsem prostě mohol stretnúť medzinárodnú komunitu ľudí, ktorí sa zaujímajú kokos asi o to, čo by sme sa mali úplne že všetci zaujímať. A to je to, aby sme zhruba, ja neviem, za jednu generáciu, aby naše deti ešte žili ako tak v pohode svete. A je to strašne zvláštne, že vlastne to proste nie je téma. Že to skrátka nie je téma, že stále neviem, či je to médiami, alebo čím to je, ale stále je téma okay, od tých najhorších vecí, u nás napríklad je tá politika čistý folklór, to znamená, ako sa hovorí o tom, že politika by mala byť niečo nudné, čo skrátka dajakým spôsobom nastavuje tie zákony, ale u nás na Slovensku napríklad je to čistý folklór a skrátka namiesto toho, aby sme vyriešili dôležité veci, tak riešime kto čo povedal, kto čo nepovedal, hej, kto čo, aký, akú zase s akou somarinou prišiel, ale ten prvý level už len, že by sme riešili, ja neviem, školstvo alebo zdravotníctvo, to sa nerieši, ale ten elephant in the room, ešte ďalší, a tých je vlastne veľmi veľa, elephant in the room, pre tých, ktorí nevedia, vlastne niečo, čo aký prehliadame, je strašne dôležité. A to je proste... Ty kokos, ono to znie...
sa už ani nechce o tých veciach akoby hovoriť, lebo proste... Sú tak základní. Sú ta, a sú tak zásadné. No. Také naše prežitie, také to, aby my sme prvá generácia, po ktorej bude to už zvyšen? Vieme, že akoby tá ďalšia generácia sa nebude mať lepšie. Ešte predtým naši rodičia vedeli, že tá ďalšia generácia sa napríklad bude mať lepšie, bude vyššie životná úroveň. Ale my sme sa už dostali cez ten pík, ktorý určite súvisí aj s ropným zlomom a s tým, že sme mali skrátka veľmi lacné energie a vďaka lacným energiám sme si mohli vybudovať tento typ sveta. Tak my už dneska vieme, že už tá ďalšia generácia sa lepšie nebude mať a všetci by sme to mali nejakým spôsobom sa tomu venovať. No, obecne sa to ví, ale k nám tohleto vědomí ešte nedorazilo. Nemyslím si, ako ja to vlastne jako nevnímám. Jako stále věříme v to, že pokud mákneš, tak se budeš mít líp. Jako to si myslím, že pořád žijeme v tomhletom bludu. Mně teda jako napadá, že jedna věc, která mi vlastně v rámci té konference chyběla, když my jsme tam, byla tam jedna přednáška v těch key speakerech o vlastně té digitální diktatuře, kterou žijem a která nesmírně jako určuje naše priority, hodnoty a směřování té společnosti, tak vlastně mi přišlo, že v té mozaice tam chyběl a i ta síla toho marketingu, který je všude přítomný a který nás jako neuvěřitelně smílá do toho konzumerismu, kterýmu vlastně všichni jako otročíme teďko. A tak to je taková jedna věc, která mi tam přišla podstatná, že určitě možná příště jim můžeme dát jako navrhnout, aby se jako tam řešilo i tohle. Jo. Ale jinak ta konference byla neskutečná v tom, že pokrývá opravdu právě od vzdělávání až po vlastně nějaký politický uspořádání, aktivizaci občanů, až po to, že vlastně nejdůležitějším politickým programem, který by jako všechny země měly mít, je jídlo. Jo, že vlastně všechno u jídla začíná a padá. A jídlem se dá měnit vlastně svět. To často říká Helena vlastně, že to je jeden z takových vlastně nejsnažších způsobů odboje, že začít si pěstovat jídlo nebo si najít nějakého jako místního sedláka, což teda u nás je složitější, že vlastně místní sedláci moc nejsou ty, co by nás byli schopní jako živit a fungují nějak jako organicky, biologicky. No. No, ono to je velmi zajímavé, protože teda jsem mal konverzaci s chlapíkem z Zimbabwe a pro mě například úžasné vidieť názor niekoho z toho globálneho juhu, z tých afrických krajín, lebo skrátka to je fakt, ako keby ste prišli na jednu planetu, lebo to tu nie je. My všade v správach, či už filmy, alebo proste hudba, alebo news, proste všetky správy, sú väčšinou informácie zo západného sveta. Skúsiť rád možná. Pardon, že sú všetko informácie zo západného sveta. A preto je pre mňa veľmi akoby skvelé a proste niekde na pozadí je taký ten smútok z toho, že vlastne my stále, akoby ten tón vo svete, my keď hovoríme o svete v našej geografickom pásme, my nehovoríme o celom svete. Ne. My hovoríme o západe. My hovoríme o západnej civilizácii, ale ten svet už je dneska oveľa väčší. Ešte pred tými 100 rokmi, keď vznikali tie narratívy, alebo plus minus, tak vtedy ten západ ovládal celý svet. Hej. Ale dneska už to tak skrátka nie je. Už ten globálny juh už má viac obyvateľov, možno aj vtedy mal už dosť veľa obyvateľov, ale teraz má hrozne veľa obyvateľov a už aj ekonomicky proste rastie. Takže my už skrátka musíme oveľa viac, alebo mali by sme oveľa viac počúvať aj ten hlas tých už aj Afričanov napríklad na veci. A u nich napríklad v tej Afrike tam je ten civilizačný akoby ten príbeh už akoby úplne iný, že oni tam veľmi masívne podporujú lokálnych farmárov teraz, hej. Tam teraz napríklad Africká únia, či všetky africké štáty sa rozhodli, že 10% rozpočtu krajín ide na podporu farmárov, hej. Chcem vedieť, koľko to je v Európe, hej, koľko je to v Čechách, koľko je to na Slovensku, aké má ministerstvo poľnohospodárstva, koľko percent má z toho štátneho ročného rozpočtu, ale oni si to tam uvedomujú, že je to skrátka obrovský problém, to poľnohospodárstvo.
No hlavně se já jenom chci doplnit, že hlavně oni se tam nejvíc potýkají s těma dopadama toho té naší extrakce tady, že jo? Takže oni budou dřív nebo později čelit jako, nebo už spousta zemí čelí ohromným environmentálním klimatickým dopadům toho, co se jako děje, že jo? Takže... A já jsem chtěl říct, že kéž by to tak bylo. Já o tom moc nevím, ale upozorňuje Vandana Shiva třeba na fungování Cargillu a Billa Gatese v Africe, na to, jak moc tam korporace nadnárodní zabírají stále půdu, plus něco jako Čína taky, kolik vlastně půdy se zabírá na carbon offsetting, aby se tam na zemědělský půdě malých farmářů pěstovali nějaký stromky, přes který si pak korporace jako čistěj karmu. Takže Bůh ví, no. Mě nadchnul takovej ten tajec, co vysvětloval, že vlastně přišel z vesnice do Bangkoku. Byli jste tam na jeho přednášce? Protože když žiješ, že vlastně jedno z takového toho jako PR sdělení je, že prostě vesničani jsou takový ty blbí, hloupí a ty ve městě to jsou takový ty, vlastně to je ten ideál, že jo. Takže on samozřejmě na této vlně nějak šel prostě do toho Bangkoku, teď tam žil nějaký leta, otročil tam 10 hodin denně, zničený, vlastně stejně jako nevydělal ani na nájem skoro. Tak se pak vrátil zpátky na tu vesnici. A teď začal zase jako pěstovat tu zeleninu a ovoce a teď zjistil, že mu stačí pracovat hodinu denně, jo, že? A že uživí 6 lidí vlastně za tu hodinu. Jak je to možný? Prostě 10 hodin nevydělám ani na nájem, tady vlastně hoďku denně a uživím 6 lidí. A prostě říkal, tyjo, šampon stojí $4, tak si zkusil vyrobit vlastně sám a teď vyrobil šampon prostě na měsíc jako dopředu pro všechny, pro celou jako vesnici a teď spoustu takových jako aha, tam házel. To bylo jako nádherný, taky nějaký prostě týpek prostě z thajské vesnice. To je hezký, jako potkávat se s takovýma lidma. Z toho já jsem byl jako nadšený, že tady byly tyhle ty lidi. Pak taková ta snědá paní z toho Via Campesina, ta ještě to jsem neprozkoumal, no, neuvěřitelná paní. Ta měla neuvěřitelný kotel energie a dokonce je napojená na českýho farmáře, říkala mi jeho jméno, jo? A zkusím najít a úžasná parta. Pěkný. Mně se moc líbilo, jako že to člověk celkem už jako chápe, ale vlastně jako další střípky do kontextu jsem, mám pocit, tam jako nabral třeba, nevím, jestli to byl Jeremy Lin nebo Perkins, vlastně se bavili o tom, že do roku 76 zhruba, že to byl takový ten zlomový moment, ještě vlastně patřilo k obecnému mínění, že korporace by měla mít nějakou zodpovědnost vůči lidem a vůči přírodě. Ale v roce 70, víte, co se stalo v 76, přelomový moment, Milton Friedman dostal Nobelovu cenu za ekonomii s jeho vlastně free marketem a vlastně s tím, s tím, že jediným cílem korporace je maximalizace zisku, regardless of what it means, jo. A vlastně od té doby to jako nastartovalo tu dnešní destrukci, kdy jediný, o co jde, je maximalizace zisku, znásobování, monetizace života, což si myslím, že vlastně ta podstata, o které bychom se měli bavit, že jako smyslem toho tržního systému je zpeněžovat stále víc mezi lidských vztahů a přírody. To znamená, že to, co si lidi by nejradši dělali sami, to, co si vždycky dělali sami, co si brali z přírody, tak toho je míň a míň, protože je potřeba to převíst za peníze. A zlomový moment byl ten rok 76. A pak se mi líbila, jestli jste tam zaslechli Týnu. Vzpomínáte na Týnu? Ano, Týna. To bylo jako velký aha, že se často dneska dostáváme do diskuzí, kdy se bavíme o tom, že je potřeba to změnit, ale často ta diskuze skončí s tím, ale jako teď, víš co, že není alternativa. Jako vlastně nic nefunguje. Jako jedině trh, there is no alternative. Vlastně jako něco, co propagovala hodně Margaret Thatcherová s Ronaldem Reaganem a co se nám vlastně vrylo dneska do mozku. A pak se mi líbilo, když tam vylezla Helena a říká, ale ne Týna, Tata. There are thousands of alternatives. Yes. Což znamená, když se z mainstreamu podíváš na okraj, tak fakt vidíš, že toho jsou mraky, co se děje. Je toho strašně veľa a je to prostě fakt, už nevím, kdo to pravil, ale byla to pro mě velmi silná věc. Už jsem ji počul viackrát, ale ono to je prostě o tom opakování si. Že fakt kam ide tá naša pozornosť, to roste. Kam ide tá naša energia, tak to rastie.
A nie je to taký ezoterický kec, lebo už ide len o tie peniaze. Ide to, že na čo sa fokusujeme, ale aj o tú pozornosť, našu normálnu perception, našu obyčajnú proste ľudskú pozornosť. Jo. Lebo tie alternatívy tu nie sú tak veľmi viditeľné preto, lebo tam nie ide toľko pozornosti, ale oni existujú. Sú rôzne a čo nie napríklad u nás, aj v Čechách a na Slovensku, tak je kade tady po svete, už sú úžasné veci a chcete len naozaj akoby viac fokusovať tú svoju pozornosť. Proste my keď budeme žiť stále ten business as usual, hej, ten svoj proste bežný život, na ktorý sme zvyknutí, tak skrátka tie veci sa proste nezmenia a oni sa musia zmeniť. To je tamto podstatné, že skrátka dôležitá bola podľa mňa na tom celom je tá prednáška zakladateľa Extinction Rebellion. Jo. Meno mi vypadlo teraz. Roger, to bolo, akože fakt, že ľudia tu boli, tu na tejto akcii proste fakt boli brutálni ľudia z celého sveta, proste fakt, že elders celého tohto hnutia. Z 57 zemí sveta říkala. Proste aj, či už proste Charles Eisenstein, ale aj Daniel Wall, aj proste Jeremy Lent, aj proste Satish Kumar, hej, Vandana Shiva, ako som bol, zase mi padlo jeho meno, Ixar. Roger Hallam. To bolo proste, to sú ľudia, ktorí založili obrovské, obrovské hnutia a tam je podstatná tá informácia, že ich založili boli najprv bol jeden, potom boli dvaja a zrazu proste to nabralo silu a bolo ich proste 200, bolo ich 2000, bolo ich 20 tisíc. A proste toto je tam podstatné si uvedomiť, že prečo sa o tomto celom my proste rozprávame, prečo to riešime, je lebo my naozaj potrebujeme proste zmenu. My naozaj potrebujeme prísť na iné spôsoby proste spolupráce, na iné spôsoby organizácie, na naozaj akoby ďalší človek bol tam z univerzity a hovoril, že učí na univerzite, polovicu času, ja neviem, dáva asi teórii, polovicu, či tretinu času dáva teórii, tretinu času dáva praxi a tretinu času dáva rozbitiu toho všetkého proste. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. Aby tore to the shreds and prizna niečo akoby nové. Lebo my proste sme tak, kto ste videli, možno ste všetci videli Matrix, ale my sme tak naučení na to fungovanie proste, my sme tak naučení na tie staré chodničky, že to naozaj chce veľkú pozornosť, aby sme sa stále viac a viac odučavali to, čo sme akoby naučení. Je to, to je, ja som strašne ráda, že to říkáš, pretože ty prednášky o vzdelávaní, ktoré tam byly vlastne do jistý míry potvrzovaly to, na co my jsme si přišli i jakoby s mým mužem už jako s dětma je, že to stávající vzdělávání opravdu jako nás udržuje právě v tom, že nejsme schopní jako vidět ty alternativy, že nás prostě připravuje jak tou frontální výukou, tak vlastně tím paradigmatem týny nás vlastně udržuje v tom, že nevidíme, že jsou tady možný jiný alternativy. A pro mě byl i hrozně zajímavý ten workshop, který jsme dělali poslední den odpoledne v rámci vlastně té People's Assembly, nějakého tréninku na jiný demokratický proces rozhodování. Zjistila jsem, že People's Assembly je trošku něco jiného než Citizens Assembly, co jsem nevěděla. Každopádně tam jsme vlastně došli k tomu nějaký skupině, že právě ten rabbit hole, jak tomu říkáme, nebo nějaký ten zážitek, kterým my si projdeme, má ohromný transformační potenciál. Takže vlastně já si odnáším z té konference, pojďme tvořit ty prožitky, jako přijďte se podívat do svobodné školy, přijďte se podívat do demokratické školy, pojďte se podívat na permakulturní farmu, kde zase uvidíte, že vlastně příroda spolupracuje a my žijeme v narrativu toho, že příroda je prostě egoistický gen, který vlastně... Survival of the fittest, jo. A jak to znamená, co si odnáším já, je více a víc mluvit tady o těch jako okrajích, který mají potenciál transformace opravdu. Jo. Že stačí jenom do toho stočit nos a najednou se vám otevřou úplně nový obzory, přes který můžete vidět, že to, co jsme se dosud učili, jako není ta jediná pravda a ten jediný narrativ. Ještě jenom řeknu poslední věc, Laila June, všem doporučuji její prezentace, tak ona má nádhernou, to možná by se mohli
mohli pak potom linknout k tomu, k tomuhle videu. Ona má nádhernou přednášku o civilizaci. To je něco, co ty si na začátku zmiňoval, že my žijeme v tom narrativu, že my jsme ty v těch městech, ty chytří, ty civilizovaní, co máme ty device a tu moudrost držíme. A že jsou tam ty barbaři někde venku, v těch lesích, který vlastně vědí úplný prd a žijou jako divoši. A ona nádherně vysvětluje, že vlastně to byl starý Řím, který poprvý vlastně začal tohleto exportovat do světa a že vlastně celá civilizace postupovala za vlastně, že to byl nástroj k zdanění. Že by oni vlastně potřebovali ty divochy z těch lesů přitáhnout do těch měst, aby je mohli zdanit. A že Laila June říká, že civic, to je slovo v latině, vlastně civilizace pochází ze slova civic, což je vlastně člověk, kterýmu někdo vládne. Což je vlastně, já teďka si to přesně nepamatuju, ale uvidíte to v tom videu, a jako nádherná prezentace, kde vám najednou dojde, jako, že ty hanění barbaři jsou vlastně součástí nějaký kampaně, která měla jasný cíl. Vlastně jenom jsem ti skočil řeči. Já jsem skončila. Nejenom mě jako potěšilo, že aspoň já jsem slyšel hodně zmínek o tom, že je to všechno, jak Mišo říkal, otázka vnímání. To znamená vyprávění příběhů a že je potřeba začít vyprávět jiný příběh, o čem my dva se bavíme hodně. A že my jsme v části světa, kde se stále ještě vypráví příběh volného trhu jako řešení vlastně jakýchkoliv našich potřeb. A jedinej vlastně správný, there is no alternative. A pak takový to uvěznění se v tom vlastně v té výjimečnosti toho západního světa. Došlo mi, teďka jsem psal něco na Facebook, někdo se mě tam ptal, co to je patriarchát vlastně, tak mi došlo, že to je taky něco, o čem my se vlastně vůbec nebavíme, nebo o... Jeremy to zmiňoval, ne? Human supremacy, jak jsme vlastně se ubezpečujeme v tom, že jsme vlastně nad přírodou, nejvyšší vývojový stádium všeho. Přitom je to nesmysl, my jsme prostě úplně v obyčejný druh někde z prostředka potravinové pyramidy, který se vyšvih nahoru a není k tomu vůbec vybavený, aby byl nahoře, že jo? Proto vlastně jsme v takové šlamastice. Takže je to vlastně taková hezká naděje uvědomit si, že je to otázka změny vnímání, že stačí vlastně pochopit, jak ono to funguje, akorát tam čelíme jako v obrovskýmu, nechci říct nepříteli, ale vlastně jsou miliardy dolarů vydávaný na to, aby jsme věřili v to, že si každý můžeme za svůj život a že když máknem, tak to dáme. Hej, no, akože tam podle mě není také úplně šťastné vnímat to jako takového nepriateľa a priateľa, ale... No něčemu čelíš, ale víš? Jsme se naučili takým způsobem fungovat, lebo jsme si mysleli, že ono to celé, ono je to príbeh, starý, jako, teraz neviem tu metaforu, čo sa prirovnáva k starému, ale už od poľnohospodárskej revolúcie. Hej. Keď sme sa začali meniť kultúrne z lovcov zberačov k poľnohospodárskej revolúciou, tak to prečo tam bolo pozitívne. Hej, lebo v tej dobe boli klimatické zmeny, hej, nemohli sme sa tak spoľahnúť na tú prírodu, tak sme začali pestovať. Čiže to bol pozitívny posun. Ale tým celým sme začali sa vlastne odpájať od tej prírody. Hej, lebo sme začali nad ňou rule over the nature. Že my sme niekto, kto si zabezpečuje potravu. Není to tá príroda, lebo keď sme boli lovci zberači, boli sme vo svete, že tá príroda nám dáva tú potravu, lebo keď sme prišli, tá potrava tam bola. Ale s príchodom poľnohospodárskej revolúcie sa to celé zmenilo. Už to bol človek, ktorý si zabezpečuje svoju potravu tým, že si ju vypestuje. A ono taky začal vznikať přebytek, s přebytkem začal vznikať majetek. Majetek, presne tak. Soukromí vlastnictví, hierarchie. Čiže ono to ako keby všetko bolo, všetko to začalo ako keby dobre, lebo sme sa chceli zachrániť, chceli sme prežiť. Len to je presne to, že keď sme veľmi dlho máme určité okuliare, proste na očiach ideme určitým smerom, hej, tak prestaneme vidieť. Teraz akurát náš kamarát Vlado Lobotka vo filme, ktorý sme natáčali ešte z klimatické dielne, tak z hodov okolností používam presné dobotky, teraz jeho slova, lebo presne to hovoril aj na klimatické dielne, aj v tom filme, že skrátka, keď sme veľmi dlho ideme jedným smerom, tak prestávame vidieť. A to momentálne sme v situácii, kedy to trvalo už príliš dlho. My sme jedným smerom išli tisíce rokov a my potrebujeme, a
a tam sa stali veľké veci, hej. Tam vlastne vzniklo to, že sme sa príliš začali sústrediť, hej, na tú materiu, na mužské vnímanie sveta. Ano. Hej, tá femininita, tá ženskosť, hej, s tým proste náboženstvo veľmi potlačalo, akoby ženskosť. Veď vieme, najpredávanejšia knižka, neviem či histórie, ale v tej dobe minimálne bol Hodná čarodejnice. Hmm. Hej, Kladivo na čarodejnice. Hmm. Hej, kde proste bylinkárky, ženy, ktoré boli spojené s prírodou, tak skrátka boli decimované. U nás, ja som sa nedávno dozvedel, že jedno z najviac, kde sa to dialo, ja som vôbec nevedel, že sa to dialo aj na Slovensku, napríklad mm-hmm, toto, mm-hmm. Ale prečo by sa nedialo, logicky sa asi dialo, a zistil som, že v Krupine, malé mesto, že tam, neviem, zo 40 plus minus žien upálili. Mm. A skrátka, aj o tom sa nehovorí, ale ono je to pod tým celým civilizačným príbehom, sú vlastne tieto všetky veci. A proste preto sme aj tam, skrátka, kde sme, a my momentálne potrebujeme tú otočku. Potrebujeme tú otočku, lebo tým, že sme dlho išli ako jedným smerom, tak tá príroda nám to už dneska ukazuje. A ja som si zapísal vlastne dve také veľmi pre mňa akoby kľúčové veci z tej diskusie s Rogerom Hallamom, a bol tam bývalý minister. To bola super diskusia, lebo tam bol bývalý politik, bývalý minister poľnohospodárstva. Zack Goldsmith. S najväčším aktivistom, ktorý má na nohe náramok. Má náramok, aby proste nemohol sa zdialiť neviem ako ďaleko zo svojho príbytku. On je vlastne ako v home arestu. No a vlastne povedali tam, že v najbližších rokoch my budeme vlastne toľko ľudí vlastne zomrie kvôli tomu, čo sme urobili prírode, ako tá príroda kolabuje, ako v 22. svetových vojnách. 20x druhá svetová vojna. Za jak dlouhou dobu? No to bol, neviem, či to boli najbližšie dvě dekády. Jako 20? Next generations. V dvoch najbližších generáciách, hej? Jo. Kvôli jo. Proste kolapsu prírodného sveta. Jo. Hej? Zomrie toľko ľudí ako v 22. svetových vojnách. A ďalšia vec, že my teraz máme úžasné správy z Amazónie. A tam krásne vidno, aké je hrozne dôležité organizovať sa. Aké hrozne, alebo tam... A zdieľať. A takisto, ako keby voliť do politiky proste tých správnych ľudí. Lebo v Brazílii bol zvolený proste prezident, ktorý ktorému záleží na amazonskom pralese. Ano. Čiže za posledný rok zhruba o 50% klesla ťažba. To sú obrovské čísla, čo sa dokáže dať. Len dopoviem myšlienku, alebo viem, že Tomáš, niečo chceš povedať. Ale neviem, či tá štatistika bola spredtým, alebo je stále, ale určite je podobná, že 40-krát viac energie, asi hlavne vo forme peňazí, ide na ničenie amazonského pralesa ako na jeho záchranu. 40-krát viac. Čiže to sa všetko dá otáčať. Každý jeden človek, ktorý akoby začne sa tomuto dáko venovať, začne sa spájať s ďalšími, ktorí sa tomu už venujú, hej, so svojimi skúsenostami, so svojimi možnosťami, so svojimi schopnosťami, tak tá loď celá sa skrátka dá otočiť. Ano. Ona sa skrátka dá otočiť, len potrebujeme akoby naozaj akoby prestať sa tváriť, že sa nás to netýka. Jo. Já jsem chtěl jenom doplnit k té Latinské Americe, že podobného prezidenta mají teďka v Kolumbii, v Chile, byly nějaký pokusy, že v Bolívii a v Peru. Akorát otázka je, jak moc je to udržitelný, protože ty elity si to nenechají líbit, tu ochranu přírody a ochranu lidských práv. A vidíš to, že jo, jak krátkého trvání to občas má tyhle ty jako progresivní prezidenti nebo tyhle ty ochranářský, ale je to velká naděje. Já teda volby považuji jako za ne úplně za nástroj. Volby jsou přežitý, je potřeba se posunout dál. Ale je to dobrý, že to zmiňuješ. No pojďme možná ještě ve zbytku času mluvit o tom, co teda dělat, nebo jestli ještě chceme vyndat nějaké... Já bych reagovala na Michala, protože ta debata toho zakladatele Extinction Rebellion a toho Tory, prostě konzervativního politika, byla strašně silná v několika ohledech. Ten politik a ten aktivista, jedný z nejagresivnějších a lidma nejodsuzovanějších jako aktivistických organizací, jako je Extinction Rebellion, se naprosto shodli v tom, že je třeba přímá akce. Ten Tory, ten politik, ten člověk na závěr říkal, tlačte na politiky, protože ten tlak od těch korporací a od té jako destruktivní lobby je tak velký, že si to nedokážete představit. Jo, že jo, je opravdu třeba vyvíjet ohromný jako protitlak, protože on říkal, že i to Extinction Rebellion vlastně bylo málo.
Druhá věc, kterou jsem si odnesla a která mě jako neuvěřitelně překvapila tady na té konferenci, bylo, kolik, protože já jsem byla na nějakém panelu asi 7 mladých lidí. Celý ten panel se jmenoval Zdědíme život v krizi. A ty mladí lidi tam vlastně, to byla jako strašně smutný panel, protože všichni jako tam jednak sdíleli, že vlastně většina jejich kamarádů jsou jako dneska na antidepresivech, že je drží vlastně jenom to, že si dělají úplně mikrokomunity, ve kterých se vlastně vzájemně podporujou. Ale v podstatě všichni tam zmiňovali a týkalo se to i toho George Haluma, že byli ve vězení za to, že se snaží chránit svůj budoucnost. Jo. To mně přijde, že vlastně já jsem neviděla tolik lidí, kteří prošli vlastně aspoň částečným vězením na konferenci, která má tak alarmující message. Jo. Co je druhá pro mě strašně důležitá message, protože já nosím už tyhle ptačí naučnice nějakou dobu, je poslouchejme původní obyvatele, podívejme se na jejich, jako, že vlastně jedna z největších message byla pomožte původním obyvatelům získat zpátky jejich půdu, protože oni ví, jak se o ní stará. Když tohle říkáš Čechům, tak co Češi jako si s těma mají počít, ví, že? Já už mám spoustu kamarádů, který pomáhají jako, no, v Kolumbii, v Peru kupovat. Mhm. A vlastně pak tam byl ještě super tým Peček, který mě úplně nadchnul a to taky asi nazdílíte, že on byl, já taky ráda. A to byl ten Michael Schumann, nebo jak se jmenoval, to byl člověk, chlapík, který driveuje movement. A on říkal, že máme ohromnou jako sílu v rukách, protože každý z nás používáme peníze. A všichni máme vlastně, tam bylo hrozně málo rukou, který se zvedli, když se ptal, kdo z vás vlastně, respektive obráceně. Hrozně moc rukou se zvedlo, když se ptal, kolik z vás lidí tady má vlastně peníze investovaný nebo uložený v normální bance. Jo. Říkal, špatně, vy musíte ty peníze vlastně začít okamžitě investovat do lokálních aktivit, do lokálních spolků, má na to skvělou aktivizační webovou stránku a myslím si, jako, že tohle je, jako, to mě třeba pro mě bylo jako ohromná naděje, kdy já můžu zítra, až přijedu do Prahy, okamžitě hledat, jako, kam ty peníze přehodit. No, my jsme ale o tomhle přemýšleli a napadly nás dva podniky v Modřanech, víš, jako my nemáme kam investovat, my nic nemáme místního. Pojďme něco, víš, prostě jako hledat, jako na opraváře obuvi, no, třeba, no. Ale presne to je to, že v tej Amerike už na to je ekosystém vybudovaný. No, no. A my sme ako keby na tých začiatkoch, že my potrebujeme, a preto je to o to dôležitejšie. Tak. Preto je to o to dôležitejšie niečo robiť, hej, lebo proste vedieť, potrebujeme vôbec no. budovať ten ekosystém, lebo okej, okay, že vyberiem teraz peniaze z banky, tak na Slovensku, akože do čoho ich človek ako keby investuje, že není to, musí hľadať tie informácie. Nie je to, že aha, tak tu je proste webová stránka, tu je platforma, tu tak, sa to dá robiť. Určite. Hej? Čiže že to treba skrátka tvoriť. Tak a třeba teďko jako bezobalový hnutí, že potřebovalo prostě vlastně sehnat peníze. Mě to ohromně dodalo energii do toho vlastně aktivně hledat. Jo, kam můžu já, ať už svým nákupem, každodenním, anebo jako i tím, kam třeba ty peníze, co ti prostě ležejí v bance na každodenní život, kde je můžeš nechat ležet, prostě. Že ta banka je používá na financování, jo. Souhlas. Fossil fuels industry. Jo. A prostě banka, ty peniaze, ktoré máme v nej vložené, ich proste používa na investovanie do fosilných firiem pre ľudí, ktorí nevedia, tak. A do proste najväčších korporácií amerických a podobne. Tak. Na druhou stranu lidi, s kterými já se potkávám, mají míň a míň peněz. Tady se o tom taky mluvilo, že vlastně trvá díl a díl, než vyděláš na jídlo, který přineseš domů, a než vyděláš na střechu. Pak je určitá skupina lidí, s kterými se taky potkávám, kteří, když mají peníze, tak kupují byty. Už jich mají třeba 30 nebo 40 a kupují další. A tak možná tohle sdělení je pro tuto skupinu, že prostě nekupujte 48. byt, ale prostě dejte ty peníze do jako investici prostě do nějakého jako místního krámku. A nebo tu prescription na Netflix. Opravdu, kterou se skoro každý platí, že jo. Ty jako neplaťte si Netflix a ty peníze ano, pošlete, ano, jasný. Ano. No. Mě teda hodně oslovilo, jsme se o tom taky už bavili, že dělání všechny smutky zahání, že je potřeba akce. A že ten Satish o tom mluvil, jak blbý je, když člověk vlastně jako ustrne ve smutku a že dostat se ze smutku, jako cesta dostat se ze smutku je něco dělat, protože to je vlastně nejlepší lék na depresi, že jo, to dělání. A
možná bychom si mohli říct teďka, protože jsme se o tom taky bavili, než jsme zapli kameru, co teda dělat vlastně. Jo. Pad taj nápad od Alana, uspořádat večírek, na který někdo šikovnej, kdo umí psát, tak napíše dopis nějakým korporacím, kterým v tom dopise, napíšem, že nebudeme kupovat jejich produkty, pokud nepřestanou dělat tohle, tohle, tohle. A všichni se pod to podepíšem a pošlem jim to. Protože čeho oni se bojí nejvíc, generální ředitele a boardy těch firm, je prostě blbý PR, blbý renomé, nebo to, že jim píšou lidi, nebo že jsou lidi, který prostě je hanějí. Jeden nápad. No, já bych se k tomu určitě chcel povedat to, že náš priateľ Robo Zelný, ktorý mal aj na starosti lokalizačnú kampaň tohto celého hnutia Local Futures na Slovensku, tak bohužiaľ sa sa nemohol dostať, ale budeme robiť stretnutie. Budeme robiť niekde stretnutie medzi Českom a Slovenskom, niekde na hraniciach, kde môžeme si pustiť také veci z tejto konferencie, môžeme sa o tom viac porozprávať o tých jednotlivých oblastiach. A tam si môžeme zodpovedať množstvo takýchto otázok, môžeme hľadať spoločne tie riešenia, môžeme sa proste prepájať, proste skrátka, ak to, koho z vás to zaujíma, ktorý to budete pozerať, tak príďte. My dáme vonku informáciu, že kedy to bude, a určite príďte, poďme sa proste rozprávať, poďme to rozvíjať, lebo špeciálne akoby v našom regióne, hej, v našom Česku a Slovensku, to je naozaj dôležité, lebo ten ekosystém my zkrátka potrebujeme vytvárať. On tu tak prítomný, ako na tom západe zkrátka nie je. Líbilo se mi, jak Alan mluvil o tom, že by ty aktivity měly mít humor v sobě. Že my samozřejmě, jak to vidíme u Extension Rebellion, třeba se můžeme někde přilepit k silnici, ale za prvý na to málo kdo má a za druhý je to jako možná moc agresivní, že daleko, daleko vtipnější, jak to říkal Alan, že se lidi oblíknou do Santa Clausovských kostýmů a teď nevím, jak to popisoval přesně, ale vlastně upozorňují na absurditu toho konzumního systému, nebo jak já jsem zmiňoval, toho byla McKebena starý lidi, prostě koupili v sekáči nějaký houpací křesla a domluvili se v různých časech, že si sednou před banky, které podporují fosilní průmysl na těch houpacích křeslech. A bylo to tak divný, když prostě spousta starých lidí vlastně ti blokuje vstup do ČSOB nebo do České spořitelny, že o tom vlastně všechny hlavní média psali. No a to je teda mimochodem taky zajímavá věc a byla jsem hrozně ráda, že se to tam zmínilo, je vlastně jako ta lokální regenerativní žurnalistika. Jo, protože vlastně i ty noviny, novináři, jak v dnešní době spravujou, tak spravujou jako v tom narrativu, tom konzumním, tom vytěžujícím, v tom narrativu, jak říká Charles Eisenstein, odděleným, oddělenosti, příběh oddělenosti. A takže jsou tady vlastně i nové iniciativy regenerace v té žurnalistice, kdy Babinka na konci vlastně už poslední prezentace krásně mluvila o tom, jak vytvářejí opravdu lokální noviny, a kde spravují o těch lokálních podnicích a jak moc to má vlastně smysl lokalizovat ulici, čtvrť a vlastně v rámci tý se říkat, co tam zároveň děláme a aby to vzniklo od spoda, protože když to zase vydává městská část nebo někdo, tak to už je zase součástí jako těch lobby politiků, který tam mají zájmy, developerských lobby a tak dál. To znamená vlastně začít něco od spodu, že to má ohromný smysl a spravovat o tom, co se děje v tom každodenním životě lidí. Aha. Kolik ještě teda máme času, když už... Ale už nám tady ukazují... Tak dáme 5 minut nějakou tečku, jenom... No. Tady mě napadlo, jak moc něco takového u nás vůbec existuje, možná nic, ale vybavuju si kamaráda v severním Holandsku, který se nastěhoval do takové jako vesničky, úplně jako uprostřed ničeho, spisovatel, a začal tam vydávat místní noviny. Že si myslím, že kdokoliv má tohleto nadání, tak vlastně se do toho může pustit. Krásný. Ja za mňa som povedal už vlastne všetko, takže proste dôležité je, podľa mňa je veľmi dôležité zaujímať sa o všetky tieto veci. A vravím, už všetko vlastne bolo povedané. Koho to zaujíma, kto chce spoznať ďalších ľudí, ktorých to zaujíma, poďme sa stretnúť, poďme sa stretávať.
dáme si vědět, že kdy a kde a budeme se těšit. To mě napadlo jediný, to jsem se vás chtěla zeptat, jestli nechceme udělat fakt nějaký jednak na hranicích mezi Čechama a Slovenskem, ale jestli nechceme takovýhle povídání jako o téhle konferenci třeba udělat i jako v Praze a někde uvidíme třeba, jaký na to bude zájem, ale mně přijde, že jenom představování těch speakerů alespoň takhle a přenášení té message je jako strašně důležitý. Takže ty to děláš psaním. No, ale potkávání se daleko důležitější. Potkávání, no. A ještě jsem tam vlastně možná za mě teďka, co jsem tam jako linku slyšel v mnoha takových jako diskuzích, v těch workshopových, kdy se tam někdo zved a řekl, ale ty vrtě to stejně jako všechno v pytli, co tady máme dělat. Tak dost často tam někde zaznělo, jakože něco dělejte a mluvte o tom. Hmm. Že nestačí jenom dělat, ale že je potřeba vlastně o tom říct ostatním. Myslím, že i ten Satish to říkal, hele, že to řekneš dalším deseti, oni to řeknou dalším deseti, tak se to prostě musí pohnout. Jo, jenom je potřeba vlastně jakoby sdělit tu pravdu za tím vlastně volnotržním příběhem těch šikovných lidí, kteří když makají, tak se tam dostanou. Good. Super. Tak hele, děkuju, že jsme to mohli probrat a šťastnou cestu domů. Děkujem. Dík.